Ahoj, asi mě už znáte, jsem Aleš Loh z Playbagu a chtěl bych vám ukázat náš batoh Sherpu, který teď prošel redesignem. Je tam spoustu jemných detailů, které možná na poprvé nepochytíte, ale oceníte jejich kvality a jednoduchost používání. Batoh je vyrobený z pogumovaného textilu, kožených detailů a doplňků z kordury, jako jsou popruhy na zádech a zádová výstuha. Batoh se uzavírá na kožené řemínky a sedlářské knoflíky. Nejlépe nasadíme spodní kolík, pak horní. A máme jistotu, že se nám do něho nikdo nedostane. Je to rychlé, bezpečné, nezničitelné. Proti dešti a šikovým zlodějům tu máme takový límec, který zabrání pronikání vlhkosti, deště nebo nepatřičným rukou do batohu. Na tomto líci máme cedulku, kde si může zákazník uvést kontaktní údaje, jméno. Na vnitřní straně klopy je kapsa na dokumenty, mapy, drobnosti. Uzavírá se na kovový druk. Uvnitř batohu je velká kapsa, kam můžeme umístit buď laptop nebo textové dokumenty a tři přihrádky na drobnosti, takový organizér. A ještě na předním dílci zipová kapsa na osobní věci. Záda jsou vypolstrované, popruhy taky a pro sportovní účely tu máme ještě i prsní popruh pro cyklisty nebo běžce.